Zemne pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každý týždeň v našej distribučnej sieti za rozprávkovú cenu. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Od těch časů, co si kocour Mikeš a jeho přátelé postavili v Hrusicích zlatý domov, neměli tu ani jeden kluk, ani jedna holka dlouhou chvíli. Kúpte si za týždeň DVD o kocúrovi Mikešovi a jeho priateľoch 3 a deti nebudú mať dlhú chvíľu. Pro zábavu. Bundibáre, konec legracie. Jičínský kníže pán se roztonal od toho, že nevěděl, jak na Rumcajse. Jičínský doktor s tím nechtěl nic mít, a tak musel kníže pán pro radu k poustevníkovi do Libosadu. Rumcajs se vydal poustevníkovi, aby tam byl dřív než kočár. Poustevník vařil nějaké mazání. Šla z toho vůně. Nač to bude dobré, povídá Rumcajs. Na koňská kopyta, aby se neštípala a koně daleko dojeli. No, proto jsem nepřišel. Za chvíli k tobě přijede kníže pán, abys mu poradil, jak mě nejlíp vystrnadit z řáholce. To já bych nikdy neudělal, i když to vím. Za 2 týždne čaká Rumcajza a Manku hora starostí v lese Řáholci. Jičínske panstvo chce lúpežníka a jeho rodinu z lesa vystrnadiť. Nedobrá myšlenka. Tom už přijel knížecí kočár. Já vím, proč kníže pán přijel. Tím hledá kníže pán namazat koním kopyta. Potom pojede do Babor, do jednoho lesa a přiveze dubové mužíky. Ty mužíky pak pustí Rumcajsovi do lesa. Do Babor, křikl kníže pán. A poustevník... A ako si s tým Rumcajs, Manka a Cipísek poradia, sa dozviete na DVD o lúpežníkovi Rumcajzovi 3. Na DVD Žovka a jej dobrodružstvá sa za 3 týždne dozviete, ako to dopadne, keď si zvieratká v zoologickej záhrade urobia maškarný ples. Pál je v plné proudu, nechybí ani hudba, ba dokonce ani limonáda. Kúpili dětem pan Hrdlička za posledních 5 peněz. A za prvé peniaze kúpte deťom DVD Žovka a jej dobrodružstvá. O ničom nerozmýšľajte a choďte do našej siete. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.